Dobrý večer, nebo spíše horký letní podvečer, vážení přátelé. Dneska jsme si teda pořádně ohřáli. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je spisovatelka Lenka Procházková. Lenko, vítej. Dobrý podvečer. Tak v první řadě si měla druhé martýrium Senátu, když tě znova pan prezident nominoval jako na pracovnici toho úřadu pro odhalování zločinu ÚSTR. Do rady, já tomu říkám ÚSTRK. Rada nepracuje, pracovnici pracují, rada radí. Rada radí. A už po druhý tě senátoři, teda ta sbírka těch gaunerů, jak to říká pan senátor Doubrava, nezvolila. Dokonce toho bylo mnohem méně než v tom prvním pokusu, když tam bylo poprvé. No, 5 hlasů. Takže povídej, jak to tam vůbec vypadalo. Já jsem se na to připravovala od první chvíle, protože když pan prezident mě požádal, jestli bych tu nominaci přijala, tak jsem v rychlosti si řekla, no mám dvě varianty, buď to přijmu a znova to celý prožiju a využiju toho, že k ním promluvím, no nebo se zachovám zbaběle a rovnou to odmítnu a ušetřím si to kolečko té dehonestace ze strany médií. Tak jsem to přijala od něj a ještě jsem mu říkala, pane prezidente, já tam nejdu vyhrát. Já jim jdu říct, jste jako oni, kádrujete. Ano. A on říkal, ano, v pořádku. No, tak jsem měla jakoby souhlas a začala jsem si připravovat tu řeč, protože každý nominant se představí v nějaké řeči, že ta řeč by neměla být příšerně dlouhá, tak 10 minut maximálně. Tak jsem si říkala, no tak je důležité, co tam řeknu. Ale jak ten čas šel a já jsem pořád nebyla úplně si jistá, co jim chci říct. Až pak mě to napadlo a říkala jsem si, no já jim vysvětlím, jaké jsou hlavní principy totality a jaké předběžné prostředky totalita používá, když se ujímá vlády, když si kolíkuje terén. A ve chvíli, kdy jsem si tohle uvědomila, že to bude téma, tak už jsem psala a nakonec to byly dvě poměrně husté stránky, je to i na vašich stránkách, tak si to kdo chce, já to tady nebudu opakovat. Trvalo mi to teda opravdu několik večerů, ono to pak vypadá, že to bylo lehký, ale byla to jako uvážlivá práce. Samozřejmě ke konci už i mě to bavilo, protože když autor přesně už ví, co chce říct, tak ty slova už mu tam ho napadají sama, a takže jsem si to připravila a skutečně to bylo tak nějak, se to protnulo s nima, takže mi druhý den, co jsem měla teda už tu kostru napsanou, volali ze Senátu, že to bude za 3 dny a že teda mě posílají pozvánku a abych přišla už v půl dvanáctý, že ten bod přijde na řadu před polední pauzou. No, tak jsem se domluvila s tím panem doktorem Pelikánem, který mě tam doprovázel z hradu, že se sejdeme před 12:00, mezi půl a 3:15 v tom senátě. A bylo taky horko jako dneska. Ne tak moc, ale bylo horko. Tak jsem říkala, no to je prýma, tam bude klimatizace, tak aspoň část toho dne prožiju v nějakém takovém chladnějším prostředí. Přišla jsem tam a legrace začala už v recepci, protože jsem měla, já mám jednu takovou dámskou kabelku, kterou tahám všude, pokud se hodí, je béžová, to se hodí skoro vždycky, kromě divadla, že? Protože má hodně kapsiček a vejde se tam spousta věcí. No a když jsem tam přišla, tak jí dali na rentgen a už jsem byla zapsaná, už jsem měla vysačku a najednou ta ochranka, a paní Procházková, vy máte v kabelce nůž? A já jsem říkala, ne, nemám. A mě nezapírejte, je tam nůž, je tam nějaký skládací nůž, pojďte to vybalit. Tak a já v duchu jsem říkala, no ano, tam bude ten piknikový nožík, co jsme s Izabelkou byli na Vítkově a já jsem jí tam krájela ten salám a to, ten, no tak po chvilce. Jaká rybička? No červená, ta švýcarská, taková ten lepší.
ještě tam byl přilepený kus rohlíku na tom. Tak jsem říkala, no tak vidíte, pánové, tak já jsem vpadla do Senátu s nožem. Ozbrojená. A oni říkali, no jo, v dámských kabelkách jsou různá překvapení, to byste se divila. Já jsem říkala, ale víte, že bych se ani nedivila, tak jsme tam žertovali, protože já jsem si říkala, před takovouhle akcí je dobrý mluvit s normálníma lidma, aby se člověk vnitřně uklidnil, jo? Protože ten svět tvoří ty normální lidi, který nevolají zásahovku, když u Procházkovi najdou rybičku. Jo, takový normální lidi. No a pak jsem přišla do toho vestibulu a ta paní úřednice, že jo, z organizačního výboru mě říkala, že ten pan doktor tam ještě není, pan Balík, ať si sednu. A tam jsou takový obrovský nepříjemný kožený křesla, odkud je na vás vidět, je to taková křižovatka v té budově a každý, i kdo jde na záchod, okolo vás a tak, takže okolo mě chodili ty senátoři, viděli, že tam jsem. Nikdo mě teda nepozdravil, i když se s mnohými znám, jako s Dinsbírem se znám asi 35 let, šel, no nic. Jsem si říkal, já jsem žena, já nikoho zdravit nebudu. No a pak přišel pan doktor a říkal, tak půjdeme do té restaurace, dáme si něco k pití. A ta paní, která nás měla na stel, říkala, ono to totiž se protáhne, tak budete čekat možná hodinu, možná díl. Takže jsme v té obrovské pro senátory restauraci, kam nesmí nikdo, jenom ty hosti jejich seděli a teď tam se to protahovalo a postupně oni chodili v průběhu jednání na oběd. Takže a já jsem říkala, já jíst teď nebudu. Já před výkonem nejsem schopná jíst. To by ten žaludek jako nechtěl asi. My si dáme, pane doktore, ten oběd až potom. On říká, já vás pozvu samozřejmě. A tak jsme si těšili, že si pak dáme dobrý oběd. No a teď byla jedna hodina, půl, druhý, dvě. A on je kuřák a pořád chodil na nádvoří kouřit. A já vždycky, když odešel na těch 8 minut, kdy ta cigareta šlo, tak jsem vyndala ten projev. A ještě jsem ho upravovala, protože já jsem, jak se tomu říká, maximalistka. A já to chci mít dokonalý. A já jsem věděla, že se tam dá co vylepšovat. Jo? Pořadí slov, výměna jednoho slova za druhý. Tak jsem pořád pracovala. Takže jsem pak přišel pan Drahoš, sedl si k protějšímu stolu. A oni jsou všichni tak jako pěkně oblečení. Teď to prostředí je exkluzivní, že jo? A oni si opravdu připadají jak na dvoře Ludvíka 14. A taky si na to hraje. A teď vždycky, když mají hlasovat, oni jedí a teď se ozve taková znělka ušlechtilá a oni odloží ty příbory a jdou hlasovat. A zase se vrátí k tomu řízku. A takhle to pokračovalo. No a ten vrchní, protože já jsem si dala minerálku, pak jeden čus, druhý čus. Bylo vedro. A teď přišel. A klimatizace nefungovala? Fungovala, ale člověk je nervózní, nejí, ale pije furt. A já jsem furt pila. A přišel ten vrchní a říkal, a tak si dejte víno bílý, já mám výborný ryslink. A já jsem říkal, helejte, ale já za chvíli budu mluvit a já ten alkohol si teď nedám, když tak potom. A on říkal, no já vám dělám střik. A já jsem říkal, ne, radši ne. To, no. On nevěděl, kdo jsem, že to pak pochopil. No a teď konečně bylo půl třetí asi a ona říkala, pojďte už se přesunout do toho sálu, už to bude jako za chvilku. Nevím, jestli naše rodina posluchačská byla někdy, když tak je to vidět na internetu, ať si to vygooglujou, to jsou bývalý konírny, šo? Tam, kde zasedá ten slavný náš senát. Taková podlouhlá místnost, poměrně vyšší strop, ale oni tam mají ty schůdky, takže to není tak vysoký. Akustika dobrá. A oni tam mají ty pohodlný takový křesla, že jo, a na druhé straně je ta tribunka, no, kde jsou ty místopředsedové, předseda a pod tím je ten mikrofonek. A po obou stranách jsou ještě galerie, jednak pro pozvaný lidi a na druhé straně pro hosty, návštěvníky. A já jsem tam měla kamarády s kamerou, protože jsem říkala, radši to natáčejte, kdyby došlo k nějaké insultaci, ať to někdo má natočený. Tak jsem viděla, že tam jsou. Oni mi psali SMSky, jsme tady. No, tak jsem jako navázala s nima vizuální kontakt. A teď vidím, že ve chvíli, kdy mě ten doktor představoval, tak na tu galerii návštěvnickou přišlo asi 20 lidí. A bylo vidět, že to nejsou Pražani, jo? Že to podle oblečení a tak.
A já jsem si říkala, co to je? To je nějaká úderka? A nebo naopak, pak se ukázalo, že to byla náhoda, že to byli nějaký lidi z Moravy, který měli zaplacenou prohlídku Senátu a patřil do toho jednací sál. A oni přišli a viděli, že mluví Procházková. A rozhodli se, že tam vydržej a ujel jim vlak. To vím od těch mých kamarádů s tou kamerou, protože já jsem se pak ptala, co to bylo. No. A teďko mě teda, oni si odhlasovali, že můžu mluvit. Jsem říkala, kdyby ne, stejně to uveřejním, jo, takže nemáte šanci. No ale a teď jsem tam šla, viděla jsem, pan Doubrava tady není, o jeden hlas míň, ale já jsem nepřišla vyhrát, takže jsem se tímhle tím... On tam nebyl, vydal, byl v Rusku zrovna. Jo, v tom Rusku. No. A teď jsem začala mluvit a najednou jsem se vcítila, protože já už mám opravdu mnoho let praxe, kdy mluvím na těch demonstracích, na těch náměstích, takže já vlastně to umím, to mluvení. Jo, když to mám napsaný, tak pro mě není problém to dobře přečíst i s takovým řečnickým zaujetím a přitom ještě očima sledovat, co se děje v sále. No tak v sále se celkem nedělo nic, akorát jednu chvíli někdo vstal a šel jako za mě obloukem a já jsem říkal, tak teď vypnou ten mikrofon. No, tady je dobrá akustika, já to dořvu. Jsem si řekla, že to dořvu, že se nenechám, kdyby to byly vyply. Ale o to nešlo, on nevím, co šel domlouvat. A teď, a jo, a jednu dobu jsem si všimla, že jedna paní senátorka pláče. Byla tam jedna paní, nevím, jak se jmenuje, vím, kde seděla, nebudu to popisovat pro jistotu. A to byla starší paní v kostýmku, která byla v šoku, že já z toho dělám obžalobu. Že? Mm. A najednou jí došlo, že je účastná u něčeho nezvyklého a taky to dojalo, že si je ke konci vytáhla kapesníček a utěla si oči. No a já jsem skončila a nejvíc jsem se bála toho, že nějaký ten Láska, nebo jak se jmenuje, ten, jak se slíká, Hilšner a tyhle, no, že začnou mít takové agresivní otázky. Ale bylo ticho, mrazivý ticho. A já jsem furt čekala a pak ten za mnou řekl, že děkujeme, můžete odejít. Tak jsem odešla, čekal na mě ten pan doktor Pelikán, který byl taky docela pobledlej, musím říct, on taky nevěděl, co přesně budu říkat. A říkal, tak pojďte na ten oběd. Já jsem říkala, víte co, já nemám hlad ani teď. On říkal, já teda taky ne. A já jsem říkala, tak si dáme tu dvojku a jdeme domů. A šli jsme do té restaurace a tam čekal ten pingl. A říkal, paní Procházková, já mám pro vás ten Riesling. Že mě viděl, oni tam mají obrazovky. Ano, ano, ano. A já jsem říkala, no, já jsem se na to moc těšila, tak my si to vypijeme venku na nádvoří, abychom tady nerušili, protože tam už obědvali zas. Tak nám to přinesl venku, no a teď jsme si ťukli a přišla Česká televize. Nějaká mladá redaktorka říkala, paní Procházková, teď bude to hlasování, že bychom tady počkali, abych s váma pak udělala rozvod. A říkala, ne, neudělala. S Českou televizí já nekolaboruju už několik let, zeptejte se kolegů, až budete veřejnoprávní, tak přijďte. A ona mě ještě neznala. Já tohle říkám všem a oni už si to říkají, ale ona zrovna to nevěděla, chudák. Tak to slízla. A, asi nějaká nová. Nová. A říkala, a proč s náma, a teď nechtěla říct to slovo, nekolaborujete, tak to přeložila a řekla, proč s náma nechcete spolupracovat? Já jsem říkala, protože nejste objektivní. Kdykoliv jsem vám dala rozhovor, nebo jste něco odsekli z mého, tak to bylo vytržený z kontextu. A už a ten pan doktor už se zpamatoval mezi tím a říkal, no, paní Procházková má s váma prostě špatné zkušenosti, berte to na vědomí. A teď ona říkala, a takže to není proti mně osobně. Já jsem říkala, vůbec ne, slečno. Já vůbec nevím, kdo jste. No, takže... no a ona odešla a zřejmě telefonovala. Pak udělali s Drahošem teda rozhovor. No a my jsme dopili víno a já jsem šla do jazzové sekce, kde na mě čekali ty kamarádi a celý jsme to oslavili. A čekali jsme, pak mi přišlo SMS-ka. No to je jenom kousek vedle, že jo, jazzová sekce. Pěšky, no, že mám 9 hlasů, tak jsem řekla, no tak to je dost, to je 15% z těch 60. Ono jich bylo 66, který hlasovali.
A z toho 4 hlasy byly neplatný. To znamená, že oni neumí rozeznat barvy. Protože on jim 3x vysvětloval, ten z toho legislativního výboru, jak maj, že mají 2 barvy. Jeden lístek je pro mě, druhý je proti mně. Ne, nespletli to stejně, zaškrtli někde něco. Nechápu. Ale takže hlasovalo asi 61 lidí a z toho mám 9 hlasů, což je 15%, vypočítali. Takže 15%, to zas není tak málo, takže je vidět. A to ještě tam nebyl Doubrava. A to tam nebyl Doubrava, to by bylo 16. Takže si myslím, že ta horní komora toho parlamentu není tak úplně, jako, že tam nesedí samý Drahošové, že tam je pár lidí, který... Jo, protože lidí je tam takhle byla to tajná volba, samozřejmě bylo to tajné hlasování. No a pak mi volá na jednou kamarádka, ta, co tam byla s tou kamerou, ty dva... A říkala, Lenko, teď jsi v televizi, oni dávají ten tvůj projev od poloviny to dávají. No a to zřejmě byla reakce na to, jak jsem řekla, s váma nekolaboruju. Hmm. A ona jak volala, tak oni si třeba řekli, no, ona je možná tak statečná, že ví něco, co my nevíme. Ta doba se možná láme, pojďme jí tam dát aspoň kousek. Nevím, jak to bylo, je mi to jedno. Ale bylo to překvapivý. Takže... To bylo, ale... Takže jsem si říkala, no, je to v archivu, pak jsem si říkala, tak to jsem nečekala, že to bude takhle. No, samozřejmě vynechali tu poslední větu, kde říkám, už ráno Česká televize věděla, že mě nezvolíte, ale chci vás ujistit, že přesto jsem velmi zvědavá. Tak to tam nedali. Proč to udělali? No, pamatuješ na skvělej seriál, byl jednou jeden dům u Bačiju. To byl seriál, který já jsem sledoval velice s napětím a se zájmem, protože to byl skvěle udělaný seriál Kvůli lidství. Mm. A tam, no hele, tak ty jeden budeš s nacistama a ty, když přišli, a ty jeden budeš proti ním. Jasně. A budeme mít zajištěný, že kdyby aspoň jeden se ujme a pomůže tomu druhýmu. No, tak možná tam je už skupina lidí, který takhle přemýšlej. Takhle přemýšlej, přesně tak, no, že už by se to náhodou, protože tady, já jsem četl teďka krásný článek, navazuju na to, co jsi říkala, je mi tělí to, Lenka se tady chudák potí. No tak tady je teplo, ale mě to nevadí, to je zdraví. No tak tady teplo je, protože tady se musí být utemovaný a klimatizaci tady být nemůže. Ale mě to vůbec nevadí. Takže oni v podstatě, Petr Hájek tam to říkal o tom, že oni tyhle ty kavárenští a ty havloidi, takže oni de facto prohrávají všechno, co ten Sereš platí. Oni prohráli dvoje volby prezidentský, to měl vyhrát někdo jiný. Oni prohráli zvolení Babiše, to měl vyhrát taky někdo jiný. Oni v podstatě prohráli Majdany 2 na Václaváku a na Letný, to byly pokusy o Majdany. Teď se připravují na 3. Majdan 17. listopadu. Tohle byly nácviky. Tohle byly, ale ono se jim to zase nepodaří, pokud budou lidi Češi uvážliví a nepůjdou tam, aby jim nezadali příčinu k nějaké oběti, abych to řekl takhle. To můžou udělat mezi tím. Můžou si to udělat mezi sebou, jo, ale, ne, ale já říkám lidi, aby tam radši nechodili. Jo. Takže Zdenko, tvrdí se, že prezident Zeman rozděluje zemi jako národ. Tvrdí se, že Tomio Okamura rozděluje národ. Tvrdí se, že Václav Klaus začal mladej rozdělovat národ. Myslíš si, že ta pravda je, že to rozděluje ten národ, ten mainstream? Já ale tvrdím, že žádný to, že národ to... není spojený, to jsou takový předsudky. To je slovo národ, já používám, ale tyhle ty lidi, to je dav, to není národ, že? To nemůžeme posuzovat takhle. To jsou nástroje. Proč se na to ptám? To má význam. Totiž, když je milion chvílek na náměstí na Letné, tak to je vůle národa. Ale... údajně. Říká mainstream. Ale když 31. října, myslím, že to bylo 1918, když vtáhnul ten dav z Bílý 3. listopadu. Tak svrhli ten
svrhli ten... Tak to byl jeden opilec. Tak to byl za prvé a za druhý to byl zdivočelý dav. No jasně. Jak se těma slovama to manipuluje. Jasný, no. A když jsem si četl dobový tisk, tak dobový tisk to velice přivítal. Mm. Sružení toho mariánského slova. I Masaryk to schválil. Ano, ano. Nakonec i Peroutka. I Peroutka. Já vím, ale já mám kvůči, a to se taky můžeme potom popovídat, kvůči Ferdinandu Peroutkovi. Ale já ho nechci probírat. Vztah, jo. Já taky, ale říkám, že... Nakonec už... skončil už u děťáku, když to tak vemu, jo. Dobrý, ale neřešíme Peroutku, říkám, že to víc lidí tehdy schválilo. A nikdy nebyl Franta Sauer obžalován za ten čin. Přesně tak. Takže to nebyl trestný čin. Nebyl. Teďko jsme měli úžasný zážitek, že na tom magistrátě před několika dny, kdy já jsem, to bylo noční jednání, oni my ten sloup proti němu, proti tomu novému, že protestujeme už 20 let. A ten spolek pro znovu obnovení už taky 20 let funguje. A mění se radní, mění se zastupitelé, ale ten boj pokračuje, že jo. No a minulé zastupitelství v roce 17 v listopadu, v září schválilo usnesení, že ten sloup tam nebude a že všechny smlouvy, darovací smlouvy budou zrušeny. To se nestalo, mezi tím přišli noví zastupitelé. A teďko zase ten, jak víte, ten sochař, to je fanatik, on je trochu blázen, není normální, tak přijel s tou lodí na kupenou s tím kamením a že to tam začne dávat, přestože nemá zábor vlastník, kterým je magistrát, mu to místo nedal k té stavbě. Má jenom stavební povolení z hlediska hygieny a stavebních podmínek. Ale Prahy 1. Prahy 1 a to nesouvisí. To je magistrát. Ano, a magistrát, když řekne, tady to nebude, to je náš pozemek, no tak to tam nebude. Přesto nejede vlak. Ano. Ale on ten vlak se rozhodl, že pojede přesto a začal tam kutat prostě jako ty kostky vyndavat i ze svým bráchou. Viděl jsem. A správně policie ho donutila, aby to vrátil a v noci to začala hlídat. My jsme tam v noci chodili to kontrolovat, protože oni si tam na to dali auto, na to místo. Tak my jim tam nosili vodu a to už byly ty vedra. No a teďko ten magistrát najednou před několika dny, já jsem byla na premiéře svého studenta, a přišla mi textovka od kamarádu, že jednání o sloupu bude dnes v noci. A teď já byla prostě v kině, tak jsem napsala, v kolik to začne. A oni napsali nejdřív ve 2, v noci. Jo? Tak jsem pak říkala těm studentům, chlapci, já musím, radši jdu domů, protože ještě bude jednání o sloupu a to bude do rána. A oni na mě tak koukali a říkali, o jakém sloupu? Já jsem říkala, no to jde o ten mariánský sloup a já jsem proti a teď ten jeden, ale oba je mám ráda, jo, jsou to talentovaní kluci, ale oni se neorientují. On říká, a vám ten sloup vadí, tak by tam byl, no. A jsem říkala, nebudeme to probírat teďko, já si tu energii chci nechat na to jednání toho magistrátu, tak se omlouvám a odjela jsem domů. No a říkala jsem si, na chvilku si lehnu. A než jsem lezla do té postele, tak mi psali textovku, jedeme pro tebe, přeskočili 5 bodů, možná to bude za chvilku. Oni prostě kalkulovali s tím, že my nejsme schopní se tak rychle schovat. Operativně. Jako bitva, byla to bitva. Přijeli jsme tam, bylo asi 2:30 a já jsem zjistila, že nás je víc, než těch, co chtějí ten sloup, protože oni zřejmě to jsou jednak hodně starší lidi a nebyli schopní být takhle akční. Ty příznivci. Ten Váňa tam teda byl, jo, ale ty ostatní, a byl tam jeden bývalý diplomat, taky není úplně normální. No a nás bylo asi 20. A teď jsme čekali, kdy ten sloup přijde na řadu. A oni tam, já to vůbec ne, mně to připadá jako šikana na občanech, že oni v noci jednají o takhle důležitý věci a ještě to oddalujou
abychom my buď to odešli, nebo omdleli. Jo. Byla tam jedna paní, která byla 80. No. A pak teda těsně předtím, než to přišlo na řadu, odesáci, kterých bylo, nevím kolik, ale byli pro sloup, tak nějak z nějakého důvodu prostě řekli, že jdou domů, že jsou unavený. Takže oni opustili a tím snížili to kvorum o hodně. A já jsem říkal... Abychom byli přesní, odesáci byli zastupitelé. Ano, já mluvím stále o zastupitelé. No, zastupitelé odesáci prostě to odpískli ve tři v noci a odešli, vyklidili pole. A teď já jsem říkala, my máme naději. Teď. Změnilo se. Ano, kvorum se změnil, hlasovací, přesně tak. A teď to přišlo asi ve tři ráno, teda na řadu, a uváděl to pan Wolf. To je radní, který tohle dělá už 15 let a furt dokola. A my už tomu říkáme Wolfův sloup. Jo, on je lidovec takovej, byl taky v televizi, mluvil s tím Hřibem. A ten Hřib byl, ať je jakýkoliv, tak v téhle kauze byl vůči nám velmi vstřícný. A ta místnost je taky zase dlouhá, jak ty konírny podobně. A on běžel od toho stupinku k nám přes celý sál a zase nahoru po schodech a říkal, kolik vás bude mluvit. A my jsme se předtím museli písemně přihlásit. A my jsme zvedli ruce a on počítal, a bylo to asi 8 nebo 9, a už některý mluvili mezi tím. A on říkal, no, a nemůžete to někdo vzdát, jako že by vás bylo míň, protože stejně to vypadá dobře. A teď se podíval na takovou paní, která vypadala jako, že třeba, no, jako nechci popisovat. Myslel si, že ta by to třeba vzdala. A ona říkala, ale mě poslali moji farníci. A on říká, ne, tak vy musíte promluvit. A já jsem říkala, tak já to klidně vzdám, já nemusím vždycky. A on říká, no, zrovna vy byste měla mluvit. A tak nakonec říká, tak budete mluvit všichni. No a teďko ten boj probíhal a vždycky mluvil jeden od nich, jeden od nás, ale pak už to nešli. No, jo, ano, ano. Takže si nechali nakonec toho suchaře a my jsme tam jako vojsko a já jsem to šla režírovat dolů, přímo pod tu tribunu, protože tam jsou takový křivý schody, no, jako ty starší lidi byli ve 4 ráno, jako bylo i nebezpečí, že by třeba spadly. Jo. Byla tam jedna stará paní, která opravdu jsem jí viděla, jak se jí klepou nohy. A já jsem říkala, vedle mě stála herečka, naproti byl, no prostě měli jsme zvučný hlasy a to já jsem říkala, ať je ten její projev jakýkoliv, ty musíme tleskat. Ona musí pochopit, jak to je důležitý, že přijela a to. Takže ona skončila a teď šla na hrbeně z těch schudků. A my jsme začali huronský potlesk. A ty nahoře, ty naši další, jo, ta skupina záložáků na té tribuně vzadu začala taky tleskat. A teď celý sál, protože byl zmatený, protože některý spali, že jo, tak se probudili tím a začali tleskat. Tak ona, jak šla z těch asi 7 schůdků, než došla dolů, tak byla vzpřímená mladá žena. Protože ona prošla největší úspěch svého života. 5 minut slávy. Ano, ale krásný, zasloužený. No, pak jsme tam pořvávali, my už jsme nemohli a ten Hřib evidentně nás nenapomínal. Takže pak nás napomínal, pospíšil, že nás rodiče měli lépe vychovat. To jsem si vyslechla od něj. Protože on řekl nehoráznost, on řekl, že ta politický důvody, že my jsme mluvili hlavně o politických důvodech, že to bylo naproti popraviště, kde zabili naši elitu, blabla, kdežto oni mluvili o tom, že to je barokní skvost, což není, protože to replika, šo? Ale prostě, a že to náměstí je tak situováno, že tam musí být ta vertikála a ta horizont, a to jsou keci, všechno. A ten Pospíšil tohle říkal v té rozpravě a říkal, že žádný politický vášně už to nezbuzuje. A já už jsem nemohla. To bylo už 5 hodin ráno. A já jsem zařvala, a proč jsme tady? A ta herečka vedle mě to svým hereckým hlasem opakovala. A on říkal, pane primátor, vysvětlete těm dámám, že když já mluvím, že mě nesmí přerušovat. A já jsem si takhle musela držet pusu, abych na to ještě neodpověděla. Protože člověk, když dlouho je jako
že ta únava už v tobě pak probouzí adrenalin zřejmě, nebo něco takového zvláštního, jo? Že to byla opravdu bitva. To byla bitva, no tak nenapomenul nás, protože byl na naší straně, takže a pak mělo být to hlasování a teď tam nikde nebylo pití. A já jsem chodila, protože do toalety byly daleko, tak jsem tam objevila takovou cisternu s vodou, ale nebyly tam skleničky, tak my jsme pili z dlaní vodu, jak v bitvě. Opravdu jak v bitvě. No a na konci mluvil ten sochař, mluvil strašně. Jo a já, když jsem šla mluvit, to bylo dobrý. Já jsem měla napsaný projev, takovej hodně útočný proti tomu Wolfovi a takovej. A najednou, jak jsem šla po těch schůdkách, tak jsem si říkala, já nebudu negativní. Tak jsem řekla, podívejte se, všichni jsme unavení. Ano, je 4:30 ráno, ale vzpomeňte si na ty chlapy, který v tuto dobu čekali před 398 lety několik metrů od nás na staroměstské radnici na smrt. A o čem přemýšleli? Co si říkali? Říkali si, stálo nám to vůbec za to? Možná mnozí litovali, jiní psali dopisy svým budoucím vdovám a tak dále, modlili se, neměli tam ani svý z jednoty bratrský, ty kněze, že jo, museli, byli tam jezuiti a oni se modlili sami v kroužku a jsem říkala, jak to bylo asi pro ně a pak jsem říkala, víte, ale stálo to za to, protože ta jejich myšlenka o té konfederaci středoevropských jako států vlastně na principu republik zvoleným panovníkem, který nebude mít dědičný práva, náboženská svoboda a tohle to všechno. Vždyť to bylo tak geniální v té době, že v roce 1619 napsali tuhle ústavu. Vždyť to byl takový počin, že do dneška jsme ho nenaplnili. Takže my musíme na tu jejich otázku říct ano a my tu vaši myšlenku musíme nést dál, že my nemůžeme spolíhat na nějaký Fridrichy Falský na cizí krále. My musíme ze svýho středu vybírat lidi, případně teda z těch sousedních zemí, že? Což teda je Slovensko, Morava, oni teda v té době měli tu Lužici, než oni přišli. Ano. A ještě do Horní Rakousko a část vlastně... No, měli Klacko. Měli Klacko, no bylo to větší samozřejmě. A takhle jsem promluvila a najednou jsem viděla, jak oni to začínají prožívat, ty zastupitelé, protože si představili, že ve stejné noci, před tolika a tolika lety, ty lidi čekali na tu popravu. No a pak bylo to hlasování a ten Wolf ještě zkoušel takovou sviňárnu. On měl původní návrh usnesení, když tam byli ještě ty odesáci a čekal, že to prorazí a že tam už to jako otevře cestičku k tomu sloupu. Teď viděl, že to bude zamítnuto, tak to usnesení chtěl změnit a nechal tam jenom jeden bod, aby s tím mohl vylíst příště. A oni chytře nedovolili mu to předělat, to usnesení, takže se hlasovalo o tom původním a to bylo zamítnutý, takže nyní platí opět to, z toho roku 17, že to tam nebude a že smlouvy mají být zrušený. A teď se skončilo a my jsme vyšli ven, tam ti odešli nějakýma cestičkama podzemníma zřejmě, ta protistrana a venku bylo světlo a bylo 17:45. A já jsem říkala, a v tuhle chvíli začaly znít zvony a začala poprava. Takhle jsme to prošli. Mm-hmm. A já jsem přišla domů, v 7:30 jsem usnula. Protože ten mozek odmítá okamžitě ulehnout, čo? On ještě si to chce znova. A pak mě v 10 zbudila Izabelka telefonem, no, takže už jsem vstala. A v 5 jsme opět na Staromáku měli, protože to bylo to výročí a já jsem musela znova mluvit zase něco jiného, že? Takže jsme tam byli znova. Někdy byli i v tom kostele, tak já už do kostelu nechodím, ale... Bylo to pěkný, založili jsme, nebo zakládáme spolek na ochranu odkazu mučedníků staroměstského náměstí, abychom jako spolek zabránili tomu, že tam bude ten sloup. Musíme taky jako... To je jenom bych upozornil, jiný... co se tam děli, to bylo přesně, ten následující nebylo výročí popravy 21 českých pánů na Staromáku. No ono už tu noc. No. Už tu noc, no. Oni by začali být popraveni, to byl slunovrat, že oni pracují se symbolama,
taky ten sloup byl na Poledníku pražském postavený, to jako oni všechno mají zmáknutý. A teď byl taky slunovrat prostě. A já to prožívám po každý znova. I jsem o tom psala mnohokrát. To je opravdu takové nezahojený, to se nedá zahojit a oni tomu říkají sloup smíření. Já jsem říkala, jak můžete, my jsme s tím nevyrovnaný a vy teda evidentně taky, když tam chcete znova stavět něco, co jsme vám... No, oni to říkají, že to je jako poděkování paní Marii za ochraně před ochranu před Prahy. Před Švédama. A kdo poslal Švédy? Komenský. Tak teď to byla poslední porážka. Ale ono se tam jedná ještě o další symbolickou věc. Když byla poprava těch českých pánů a Němců, kteří byli ve stavovském povstání. No tak tehdy se to nebralo jako etnicky, genově, ale bralo se to sociologicky. Ano, byli to čeští páni. Taky oni museli umět česky. Ano, a mluvili česky. No. I tu poslední noc před popravou spolu mluvili česky, ale tak tam to bylo, ta poprava byla velice krutá u některých, například u Jesenia, ale dostali tam žádosti, Fridrich II. Dostal žádosti o milosti... Ferdinand II. Ale já chci říct jinou věc. Když tam popravovali ty český pány, tak tam seděl po boku svého táty Ferdinand III. Jako malý kluk. Který postavil ten sloup. A ten tam tleskal. No, jako debil malej. A ten nechal postavit jako symbol poroby českého národa. No. Ten sloup se vzpomínkou na ten... Navíc ten sloup, který byl postavený 1650, byl opravdu replika mnichovského sloupu, který byl postavený na oslavu vítězství na Bílý hoře. Dobře. Takže tady vidíme, že to je propojený. Ano. A nebudou nám říkat, že to je jenom pro panu Mariu. To jsou keci. Taky tam byl Valštejn, že na té popravě. A jeho kerisníci tam drželi ten dav. Já prostě nesnáším toho Valštejna a už to, že ten senát je v jeho paláci, zatímco dům Smiřických je sněmovna. A dům Smiřických, to je ten palác z Malostranského náměstí, to průčelí. To je součást sněmovny. A tam se sešli 22. května před defenestrací 1618 u toho mladého Smiřického, ty spiklenci. No tak. Mladý Smiřický s tím přišel, s tou defenestrací. Ano, a že budou teda je vyhazovat, že to je dobrý zvyk tradiční. Ano. A druhý den to udělali. A to byl rozsudek, oni jim četli rozsudek. Ano. Vy jste nehodný správci, pátá kolona, oni teda mluvili jinak, ale zjednodušuju to, a budete svrženi. A svrhli je z oken. Bohužel. Bohužel přežili. No, protože spadli do jiného kopu a byl tam svah a odpadky. No. Kdyby to bývali hozili z druhé strany do nádvoří. No, ale tohle byla česká kancelář a to měla okna dolů. Okna do toho jeleního příkopu. No, akorát Slavata si poranil nohu. Ano, ten si nějak vyvrknul nohu. Ale toho ošetřili. A ten taky tam byla, pak psal, kdo bude popravený. To byla taková msta hrozná. A já vím, že tam dokonce on dostal žádost od katolických, tedy protistrany, aby ušetřil životy a majetky a vyhnanství. A Ferdinand III. Trval na popravě a na napíchnutí těch hlav. Ten druhý, no ještě to byl ještě fotr, šo, Ferdinand II. No, ale on... A Ferdinand II. teda... No, ale, on byl císař v té době už. Byl císař, Ferdinand II. Ale, Lenko, ty jsi tam měla jmenovku hraběte Šlika. A tam s tím Šlikem tam byla záhada s tou jeho hlavou, přece se ztratila. Nestratila, ale jeho vdova, on měl mladou manželku, která byla nějak propojená s Valštejnem příbuzensky a jí se podařilo po té popravě tu jeho hlavu si vyprosit. Takže na té malostranské mostecké věži bylo asi 12 těch hlav a ta Šliková tam nebyla, ona ji směla pohřbít. A byly tam 10 let, až přijel Jiří Saský a nakrátko dobil Prahu, pak teda zase odjel a on umožnil pohřbít ty hlavy. A to bylo v Týnu, ten pohřeb.
ale tam byly pohřbeny jenom dočasně, ale kde jsou dneska, to se neví. Ty se ztratili přesně. No, tak. Někde jsou. Dokonce jsem četl. Já mám teda teorii, ale nebudu o tom mluvit. Já jsem zase četl, že tam nějaký lidi od toho kostelníka, se od toho Týna, tak že je vykopali a schovali je, někam je pohřbili, protože nechtěli, aby se s nimi nakládalo špatně. No, jasně. Zkrátka ztratili se. No, protože dneska se vždycky říká Westfálský mír, že jo, 1648, ale ten mír, který tu Evropu, tady vznikly jiný státy a byla, jakoby trochu se zmodernizovala ta Evropa a bylo ve většině těch zemí už bylo jako i to dvojí náboženská svoboda de facto, že jo, v křesťanství. Tak pro nás to neplatilo. Pro nás to neplatilo, pro nás to byla rekatolizace a absolutismus. Ano. Takže my jsme, u nás se ty hodiny otočily na zpětnej chod, ano. A my jsme zažili hrůzy, které předtím tady nebyly. Že? A třetina obyvatel, možná polovina, buď to odešla nebo vymřela, že? Taky byly v mori. A jako ta doba musela být strašlivá. Když jsem dělal ten cyklus o 30-letý válce, tak v Čechách, nebo v zemích koruny české, abych byl přesný, protože to do toho patřili až do dob Marie Terezie, do sedmileté války, i Klacko, Slezsko, velká část Slezska, Lužická, Srb, no pak už ne, protože to dostal Jiří Saský právě. Ale až později. Po Bílýhoře, no bohužel on se otočil. Ale tam, teďka nevím, co jsem to chtěl říct, vidíš, to teďka jsem zapomněl. Tak promiň, já jsem neslušná, má pravdu, pan Pospíšil, skáču lidem do řeči. Měl rodiče lépe vychovat. Něco jsem chtěl k tomu, jo, nevím, něco o té rekatolizaci, ale to já se na to třeba vzpomenu. Šel bych zpátky k té popravě těch 27 nebo 21 českých pán. Ono, no bylo 27. byl Freewine, ale ten se skočil do Jeleního příkopu. On spadnul. Ne, on skočil, když šel od výslechu, tak šel na toaletu v té věži bílý a vyskočil, protože byl mučený předtím. A zabil se a oni ho za dva dny našli, ten mlynář, ten kat, a podle rozsudku ho rozčtvrtil, to mrtvý tělo, a taky ho vyvěsil na vrata ty různé části. Takže to bylo tak odporné a vlastně v té době už byla vrcholná renesance, začínalo baroko a oni se chovali jak v hlubokém středověku. Už ta poprava byla signál a teď to tady otočíme o 200 let. Co jsem chtěl říkat, ta rekatolizace šla u nás tak daleko, že Páter Koniáš a podobný sbírali český psané Bible. A především jim je fascinovala a nenáviděli Bibli Kralickou a pálili je veřejně na těch, na náměstích. Jo? Takže to se nikde v Evropě nedělo, to se dělo jenom u nás, protože tady byla pak za Hitlera. No jistě, ale já v té době, rekatolizace, že tady byla, podívej se třeba Švýcarsko, to tak bylo... Tak ty měli už předtím, že jo? Oni a Holanděni, Nizozemci, že jo, si vydobili to, co ty naši pánové chtěli taky. Taky, no, přesně tak. Stavovský republiky, de facto. No. Ale ty Švýcaři tam měli tu náboženskou svobodu úplně v pohodě, když to u nás dokonce padaly zadržení zakázaných knih tresty smrti. Tam byli ty písmáci různý, tak byli věšení za to, že přechovávali a neodevzdali třeba Bibli Kralickou. No a tady vidíš, s čím je spojený ten náš národ, že až k tomu národnímu obrození, že jsme to vydrželi, že jak říká Mahler, že ten plebs, čili ten lid, to držel ten jazyk a vlastně tu pravdu, abych to řekla tak zjednodušeně, že jo? A pak se to znova zorganizovalo a posvedlo, že máme nějaký takový v sobě, ale nevím, jestli je to navždy, anebo jestli to jednoho dne může skončit. Protože s každou generací se to musí obnovovat, tato myšlenka. A pokud v té generaci je jako teď třeba, co prožíváme, pokud ani ty moji studenti neví, proč tam jdu bojovat proti tomu sloupu a musím jim to vysvětlovat, vidět, že to nezajímá, že oni si neuvědomují,
že to je mnohem důležitější než nějaký volby možná, jo, protože my bychom se vzdali té minulosti, kdybychom jim to tam dovolili vstyčit. To je razítko těch Habsburků a té rekatolizace, který to tam postavili. To říkal i ten Ernst Denis, že, ten francouzský historik, že ano, a tím Češi, bylo to znamení, že Češi připadli Římu a Habsburku. Ano, Římu a Habsburku. A to říkal teda dobrý historik a my budeme tady pochybovat. Přitom ale to vůbec nebylo v té době, ani při té stavbě, to už vůbec ne, ale ani při tom svržení, nikdo neměl vůbec nic proti křesťanskému kultu Panny Marie, protože ta tam v podstatě nehrála roli. Ta tam byla zneužitá, ta Panna Maria, jo, jenom proto, že věděli ty Habsburkové, že u nás v českých zemích, na rozdíl od jiných třeba států, je kult Panny Marie hodně vysoko ceněný a je velmi vysoko. Podívej jenom těch kostelů Panny Marie, že na Nebevzetí Panny Marie a těch. A právě proto říkám, že ten sloup vůbec neměl s tím kultem Panny Marie nic společného, že to byl výsměch těch Habsburků proti těm Čechům, že nás pokořili. A to ti obnovitelé nebo ti, kteří to chtějí, tak nechtějí pochopit, že se opravdu nejednalo vůbec o žádný dík paní Marii za záchranu Prahy. Jo, protože... Ale i kdyby, víme, že to byla kopie sloupu z Mnichova, který děkoval na Bílou horu a tohle byl krycí. Přesně tak. Krycí byl, legenda jako vždycky. A no. To je přesně, že důležitý jsi to řekla, že to je stejně jako v Mnichově, kvůli Bílý hoře, jako na vítězství Bílý hoře, tady Maximilián to tam dal. Na porážce našich stavu. A to též bylo postavené teda v té Praze a byl to výsměch Čechů jako symbol kacířů a ty anděle tam zabíjeli ty kacíře. Anděl zabíjí mečem kacíře. A Panna Maria šlape po hlavě draka, který jsme my kacíři. Ano. Tak jako, jaký Švédové? To bylo to jasný. Pro mě to je taky naprosto jasný. Ne, já že jsem tady měl posluchače, ale hlavně, když 300 let v tom lidu zůstane tahle ta myšlenka, no tak asi je pravdivá. Když oni po 300 letech to zbourali, už úplně jiná generace, 9., 10., nevím kolikátá, tak furt věděli, o čem ten sloup je. No a to je přesně ono. Píše se dneska, že to byl opilec a anarchista Franta Sauer. Ale že to byl kamarád jednoho z nejvíc, ne jednoho, vůbec nejpřekládanějšího autora českého Haška a že on mu pomáhal tomu Haškovi, aby toho Švejka napsal. To už se neříká. On mu pomáhal hlavně tím, oni bydleli v ulici, kde bydlím já, takže já znám ty jejich pomoci. Oni především, na Žižkové je strašně moc hospod. A oni dva spolu každý den šli do jedné hospody a tam udělali sekiru a řekli, zítra vám to zaplatíme. A druhý den šli do druhý a takhle za rok obešli všechny hospody a mezi tím zapomněli v těch hospodách, že tyhle dva jim jsou dlužny, tak mohli začít znova. No dokonce on byl Hašek v jižních Čechách a byl tam týden a že to zaplatí a potom utek. Nezaplatil nic. Ne, ale Hašek musel být šílený, teda geniální spisovatel. Ale bohem. Bohem a jako ne, asi bych se s ním nesnesla. No, tak asi si s ním to nedalo vydržet. Asi ne, no tak ale ta Šura to s ním vydržela, protože oni ty Rusky jsou takový patronky. Oni vydržela to s ním dlouho. Se starají o ty chlapy, no. No. Je to tak, ale... My Češky ne, my to vzdáváme, když vidíme, že to nemá cenu. Že se k tomu národnímu obrození, že si říkala, kdyby nebylo venkova, tak velká města už pražský, teda třeba města pražská v té době, tak ty už vůbec nehovořila česky. Tam už se ani služebné u těch měšťanů si nesmělo mluvit. Snobárna. Ano, snobárna, nesměli mluvit česky. No. Tam ti museli mluvit německy a ti jo, dobrý, se snažili o francouzštinu, že jo? A tak zase venkov podržel český národ, co se týče... To je výborná naděje, já myslím, jestli to takhle může fungovat. Je to tak, Lenko, podívej se na volby.
Praha, Brno, většinou jenom Praha a Brno, volí naprosto opačně než celý zbytek republiky. Pravdu měl bratr Žižka, když říkal, Prahu je pálit do základu. No a zase vem si... Ne, jenom, Praha co... je nádherná architektonicky. Jo, ale už tady není takovej život, jaký tady byl, když dřív, šo? Protože jednak zakopneš na každém rohu o nějakého turistu, už to člověka obtěžuje. A teď, jak co předvedli Pražani na tý Letný, tak to teda bylo strašné. Tak oni tady nebyli jenom Pražani, ale... No ale hlavně. Já jsem jela tu dobu za maminkou nemocnou, která bydlí v Dejvicích, tak jsem musela jet metrem. A prostě musela jsem jet v 3:30. Protože ona spí do 3. To je jedno, ale byli tam ti. A já jsem 3 metra musela čekat, protože byly narvaný. A teď oni tam měli ty vlajky Evropské unie. A byl to takový zvláštní pocit, jako kdyby to nebyli naši lidi. Jako kdyby to byli cizí lidi. Opravdu pátá kolona. Ale pak jsem si říkala, buď spravedlivá. A mluvila jsem s dvěma, a Monika taky o tom mluvila. Ano. A oni ty lidi většinou nevěděli, o co jde. Jako odpust jim, nevědí, co činí, že tam platí tohle, že mnozí nevěděli, proč tam jsou, mnozí tam přišli ženský s kočárkama, no je hezky, je to zadarmo, jdu tam, jo, co doma. Je vedro. No, šli na procházku. A pak přijeli některý v těch autobusech, pro který je to vejle do Prahy. Takže kdyby se to mělo nějak sečíst, tak třeba těch autentických tam bylo minimum, že mnoho lidí mělo takovýhle podobný důvody. A ta moje jedna kamarádka, která tam šla rozdávat letáky proti, jo, takový jako vytržený z článku různý. A oni si to teda brali, protože nevěděli, co to je, tak si to dávali do tašky a dávala to jednomu policistovi taky a ten je řekl, jdi s tím do prdele. A já jsem říkal, a jak to myslí? No já jsem pochopil, že on si myslí, že já jsem pořadatelka. Jedna z těch, který to organizují. Takže byl jako už naštvaný, že má službu a ještě ho tam budou... No, takže to se mi líbilo, ten policista. No. A spousta by se tam našlo takových humorných. Ale v tom metru to nebylo příjemný. No a v tom posledním, když jsem jela a oni vystoupili na Hradčanský a já jsem jela až dál, šo? Tak jsem tam zůstala s několika cizincema, který jeli zřejmě na letiště, protože měli kufříky a ty byli úplně vyděšený, co se děje. Úplně vůbec a já jsem říkala, já vám to nebudu vysvětlovat. Odmítla jsem. No jistě, co myslím. Ať si to najdou. Já... Ale každopádně, oni ti lidi opravdu nevědí, co činí, protože oni de facto demonstrovali za pana Bakalu, tady probíhá boj oligarchů Bakala Babiš, přičemž Babiš byl zvolený, Bakala neuspěl nějak. A Bakala je větší zločinec. Větší zločinec, ano. OKD a tak. A proto se bojí ty Marie Benešové, že by se otevřeli znova a pořádně OKD. A hlavně, kdo vystupoval, no sudetoněmecký Jáhen, tam vystup, protože to je přeci zájem sudeckých Němců, o to, aby se zrušili Benešovy dekrety a to byl ten důvod toho Majdanu. A znova to pokusí se toho 17. listopadu, nebo sobota je 16. Říkali 16. No to je sobota, no. Takže 17. asi neděle, takže v sobotu, nebo já nevím, 16. listopadu. Ale je to k tomu výročí 30-letýmu. A já doufám, že má pravdu Petr Hájek, který psal dneska, že tyhle ty sluníčkáři teď už jenom prohrávají. Ten národ jim na to neskáče. A Lenko, myslíš si, že toho v tom listopadu, že tohle to byly 2 generálky takový, jo? To byl nácvik. Tak, že v tom listopadu sahnou k tomu osvědčenému scénáři s mrtvým studentem Šmídem, no, anebo dokonce s ostřelovačema. Mrtvý nedostudovaný student. Jo, ten minář, myslíš? No, to je taková oběť. Tak ten člověk, ten by to sám nemohl solat, že jo, tam za ním jsou peníze. No jasně, právě, ale vytipovaná oběť. A oni ho budou brát jako mučeníka, ale já mu nic svýho nepřeju, samozřejmě. Já taky ne. Já jsem takhle zachránila život jednoho
Esenbáka v 80., teď nevím, jestli 8. nebo 9., kdy jsme se dověděli únik informací, že, a teď nevím při jakém výročí, možná 21. nebo nevím, má být v davu zabit vytipovaný Esenbák, otec dvou dětí malejch a tak dále. A že to je jako takhle připravený. Mm-hmm. A já jsem to četla ve Svobodné Evropě a oni to opakovali každou hodinu. Tak je možný, že jsem mu zachránila život, jo, protože... A zase to byl ekvivalent na bratry Mašíny a vraždu toho policisty, když jak on se jmenoval, ne Zahrádka jinak. A ten měl taky dvě malé děti. Takže možná, že to byl jako ekvivalent. Mm. Ale já se právě obávám, aby něco podobného opravdu se tam v tom listopadu nestrhlo, protože oni už, vem si, že takový Sereš už do toho musel nacpat spoustu peněz a ono pořád nic. On mu nevyšel Schwarzenberg. Mm. On mu nevyšel Drahoš. No musíme šířit ty informace, aby těch lidí tam bylo míň. No. Otázka je, jestli tyhle ty lidi, kteří tomu opravdu věří, a já jsem se setkal... Já nevím, kdo by tomuhle věřil. Já jsem se setkal s člověkem, který si říká vlastenec a říká, no ty snad podporuješ toho estebáckého Slováka Babiše? Já říkám, nepodporuju. Ale vyhrál volby. No to je jenom, jak se musí svrhnout ulici. A on si říká... No to je říká, to stejný bolševický myšlení. Ano, ale přitom si on říká vlastenec. No. Takže takhle ono to... A to je potřeba říkat těm lidem, že to tak není. Já jsem tady včera v pondělí, co je dneska středa, takže v pondělí jsem tady četl, co všechno ty sudetský Němci, na co chtějí, ale ono by se nejednalo jenom o to pohraničí. Představ si, že oni se vracejí až do doby Karla IV., že jim měli 3 hlasy, jenom tak měli třetinu. Ale teď i lidi po Bílý hoře, že tady ty Lichtenštejnové, Buchvojové a tohle všechno, cizí šlechta, která dostala... Uzurpovala tady ty majetky, ano. A některý už je dostali. A některý bohužel je dostali. Já nevím, proč jsme to vůbec vraceli. Já jsem tohle říkala včera synovi. On je nemocný, tak furt telefonujeme a on říkal, to je hrozný, mami. To je jako by těch 100 let té republiky vůbec nebylo. My se jako vracíme před... Ano. Já jsem říkala, o to jde. Ano, dobře jsi to pochopil. Vracíme se, protože se má Česká republika jako suverénní stát rozpustit a stát se součástí, Součástí 4. Německé říše. Přesně tak. Poslední otázku před toho. Ale nebudeme, my to nedovolíme. Ne, úplně nedovolím. Budeme se snažit to nedovolit. Jasně. Ale úplně z jiného ranku. Myslíš si, viděla jsi Angelu Merkelovou, jak se klepala. Třeba, no. Myslíš si, já si myslím, že se mnou, že to je Parkinson jak vyšitej. Jak to připadá tobě? Já jsem se na to koukal a nikde jsem na internet. Dehydratace se nikdy neprojevuje časem. Já to nevím, ale když jsem to viděla, tak mi bylo lidsky líto, protože ať je jaká chce a prostě nechápu toho debila ukrajinského vedle ní, že jít jako chlap takhle pevně nepřitiskl k sobě protokol, neprotokol. Já vím, při protokolu, když hraje hymna, se nemají hejbat, ale když někdo má jako divnej třas a vypadá velmi nemocně, tak se musím chovat jako chlap a vykašlat se na nějaký hymny a tím by si získal jenom, že oni v sobě nemají tu autenticitu. Esprit nemají. No, ty lidi už nechápou empatii, neví, že teda teď ona je v průšvihu, taky přimknu, že jo, i když je to třeba nepřítel, ale je to ženská, je v nouzi a tohle mizí. Já jsem zvědavý jenom... Myslím, že je to Parkinson, ale to nerozumím taky, tomu. No, já si to myslím taky. Asi nevzala prášky. No přesně tak, nevzala, nebo jestli to vedro k tomu nebylo. Takže vážení přátelé, my si dáme s Lenkou, protože tady je opravdu horko, tak my si dáme s Lenkou... Skočíme do bazénu. Čtvrthodinky. V tu přestávku si dáme. A vy můžete psát na telefon... 731 720 756 paní Lence Procházkové dotazy anebo ve 4:15 i volat, telefon je připravený. Tak my si pustíme pár těch písniček a jdeme se trochu zvlážit.
Máme po přestávce. Já znova vítám spisovatelku a bojovnici za pravdu Lenku Procházkovou. Lenko, vítej u nás ještě jednou. Ano, děkuji. Tak a protože tady máme nějaké dotazy, tak půjdeme rovnou k tomu, když tak se potom vrátím. Já mám ještě nějaké otázky. Dobře. Mimo. Ale teď bychom šli nejdřív na posluchače. Tak, tady první. Vážená paní Lenko, váš projev 12.6. v Senátu byl nádherný. Co ti senátoři mají ve svých hlavách a ve svých srdcích, že vás po něm nezvolili? Asi se při vašich slovech museli hodně stydět sami za sebe. A to vám těžko mohli odpustit. Držím palce, Denisa. Děkuji za uznání. Já jsem chtěla, aby tohle lidi cítili, že to je varování v poslední chvíli před novou začínající totalitou. Ono to je totiž s tím senátem složitý. Podobně jako volby do Evropského parlamentu, tak ještě tragičtější byla účast ve volbách do senátu. A nejhůře na tom dopadly vlastenecké strany, protože ti lidé, ti vlastenci, odmítají senát. A mylně se domnívají, že když nepůjdou k volbám, takže se tomu senátu pomstí. Pomstili se sami sobě. Dobře, vyklidili pole. Přesně tak. Takže to je ta zásadní chyba, která je. Naštěstí se to aspoň o 10% zvedlo u těch evropských voleb a bylo to trochu vidět, že uspěli dva kandidáti SPD, kterým člověk může věřit. Tak podíváme se na další SMS-ku. Dobrý večer, paní Procházková. Když vás poslouchám, strašně mi to dodává sílu. Určitě nejsem sám, jste obdivuhodná. Jinak ještě ruská internetová adresa, kde jsou zabavené německé nacistické dokumenty, vysníže. Stačí zadat do vyhledávače německy nebo ruský Praha nebo české a vyjede obrovské množství fotokopií dokumentů, včetně Walderode. Snad ta informace poslouží pro nás, pro všechny. Adresa toho odkazu ano. Je www.german.sin.rusia.org. Zdraví Petr Dětkas. Takže díky za ten odkaz. Děkujem. A my jsme se tady původně o té kauze Walderode nechtěli nějak moc bavit, ale když jste se na to zmínil, Lenko, co říkáš na celou tuhletu připravenou frontální akci? Nejdřív rozsudek mladinkého soudce, který o tom vůbec asi nemá ponětí, anebo já nevím, z jakého důvodu. Hned na to sudeťáky s Serešem a naším demoblokem organizovaný pokus o Majdan na Letné. A jak vidíš tu souvislost, nebo co říkáš k té? Já se tě musím přiznat, že když jsem to četl, že dostala ta vdova, ta Kumal Rombová, nebo jak se jmenuje, nebo ta příbuzná, ten majetek, včetně nádherného zámku Hrubý Rohozec, který byl udržovaný, tak se mi otvírala kudla v kapse. Jak jsi to cítila ty? Ano, podobně, ale já myslím, že ještě to není ztracený, protože teď bude ta poslanecká stížnost nebo dovolání k ústavnímu soudu. Takže teď je to na ústavním soudu. A teprve, kdyby ústavní soud řekl, že to v pořádku, tak jsme na řadě my pak. No a co bychom měli začít dělat? No to teď nebudeme řešit, to musíme vymyslet a pak to řekneme. On teda v Humpolci měl prezident Miloš Zeman, pronesl tam řadu bonmotů, řadu dobrých poznámek. Mimo jiné je zásadně proti vracení veškerých šlechtických majetků před rokem 1948. A tady to bylo celkem jasné. Ale Lenko, na zájach jsem četl ty materiály, tak ten soudce se oháněl tím, že za dob ministrování vnitra pana Rumla, tak dostali ty potomci toho Walderode
který byl členem, vysokým členem Henleinovy strany. Já myslím, že přímo on dostal to dokonce občanství. On dostal to občanství. V roce 92. Ano, to, co tomu říkáš? Co to už tehdy jsme řvali. Co ho k tomu vedlo? Kolik zastal? Kolik dostal? To nevím. Protože to on nevěděl, to, co si můžeme zjistit dneska, protože pan Walderode, vysoký důstojník, je tam na Pražském hradě, tam stojí, když tam přijel Hitler, tak tam stojí v té řadě, no. Jako v těch prominentů. A dokonce byly zveřejněny kniha návštěv K.H. Franka po okamžitě nebo rychle po okupaci a byla tam celá rodina Walderode, tam byla, se k němu představila. Tak se tvrdí tam, že on byl ten, který první pronesl slovo lidice. Když po Heidrichiádě, když poté shledali něco, co by mohli jako viditelně zničit, tak on prej pomohl vytipovat. Ano, ano. To je možné, ale i kdyby toho nebylo, tak tohle to nejde prostě. A ten ostatně já si musím sejít s panem Václavem Pavlíčkem, že ústavním právníkem, který je sice už emeritní, ale pořád ještě mu to pálí, tak si s ním chci dát schůzku a zeptat se ho, jestli ty Benešovy dekrety by se nedaly použít. Jako dnes. Oni jsou stále platné. Právě. Jsou součástí našeho právního řádu. A dál říkat teď nebudu. Ale to mě tak napadlo, že podle Benešových dekretů teď bychom mohli některé věci dělat. Ano, naplňovat jejich podstatu. Naplňovat jejich podstatu. A znova musím říct si, Benešovy dekrety, včetně malého dekretu. Pátého, ano. Říká se mu malý dekret. Ano. A to bylo, že byly sebrané majetky nacistům. Tam patřil Walderode. Tak podle tohohle, to nebyly jeho výmysl. Tohle to bylo na základě postupimské dohody vítězných mocností, ke kterým jsme se řadili i my. Tak já teda to naprosto nechápu. Ale jinak ještě, co říkáš tomu, že už se podle slov pana Radka Kotena, což je předseda bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky, pracují právníci na přípravě, protože ono to není nic jednoduchého dát podnět k ústavnímu soudu. A takže na to dovolání k ústavnímu soudu pracují, tak doufáme, že to tyhle ty nacisti nedostanou zpátky. No tak já jsem ústavní soud ztratila veškerý iluze, když v tom roce 12 došlo k těm církevním restitucím a pak to bylo u ústavního soudu a ten řekl, že to je v pořádku. Ano, ano. A tak. Na to je jeden z nejhroznějších zážitků mýho života, jak jsme tam přijeli, cestou začaly ty průtrže mračen, že opak byly povodně. A my jsme tam stáli, zmokli jak slepice a ve stoje jsme přijali tenhle příšerný rozsudek. Ano, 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 příšerný. Příšerný to. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapla, paní Procházková. Zdravím. Dobrý večer. A já jsem se vás chtěl zeptat, ještě zpětně, když se vrátím k té paní Merklové, tak ta Parkinsonova nemoc, co jsem si vyhledával, já jsem se ptal i mojí sestry, která se ptala jednoho neurologa, tak říkal, že to mohla být a že pravděpodobně to byla ataka, Parkinsonova ataka. A že právě u těch, kteří jsou tím postižení, oni jako míň pijou. Právě ten nedostatek potom tekutin způsobuje ten, jako ta komunikace mezi těma buňkama je potom slabší. Jo, že to souvisí. Takže se to musí dodržovat. A právě proto jí dávali ty 4 sklenice vody potom. Tak, to jsem chtěl říct. Takže to je samozřejmě. A pak jsem zaznamenal, jak jste říkala, ohledně těch ty popravy českých pánů, že to bylo sledovaný i z jistého astrologického hlediska a že byste říkala na Poledníku nebo někde na nějaký... Já vám to vysvětlím. Bylo to v době slunovratu. 21. června začíná letní slunovrat, což samo o sobě je magický datum. A ten sloup postavili na pražském Poledníku. Tam vede přes to náměstí Poledník a oni to a podle stínu toho sloupu potom prohlašovali pravé poledne a vždycky zněla
ta rána zděla, nevím, ze Strahova nebo odkaď to viděli. Takže to pak takhle fungovalo, že on jako měřil přesně, kdy ten stín dopadne na ten poledník, tak je poledne. No, ale to určitě udělali schválně, že to se netrefili náhodou. No právě proto mě to zajímá, protože to samozřejmě má hluboký význam, ano. I z hlediska toho, že když se vystřelí a ten sloup dopadne ten stín do toho poledníku, tak prostě ty lidi, pořád je to zbuzovaný, prostě ta myšlenka, ano. Na tu akci, ano. A ty lidi, aby si uvědomovali, že prostě oni jsou tady páni, ano. Jo, a tohle tohle vás zbuzuje. Přesně, vy jste to dotáhl, tu moji myšlenku do konce, ano. Děkuji moc, děkuji. A ten sloup si říkala, že je stejný, jako byl v Mnichově. Ano, jistě. Takže to bylo další takový. To byla taková jako potupa českého lidu úplně na doraz. Úplně na doraz. Já jsem se chtěl ještě zeptat v té souvislosti. Vy jste říkala, že to jednání té radnice bylo kolem 2:00 ranní. No, ono tohle sloup začal ve 3 a trval do 5:15. 2:15. Odpoledne, anebo... Večer, v noci, noci. No a právě to mě taky přišlo zvláštní, protože takhle jednání ve 2:00 ráno, to nemývají moc často ty radní, nebo jo? Ne, nemývají, ale už jsem to zašla po druhý. To bylo taky o tom sloupu. Vždycky to bylo v noci, protože oni doufají, že my nepřijdem. Jo, takhle. A oni pak opravdu hlasujou a dopředu to není tak jasný, jak budou hlasovat. Takže my jsme určitě mnohý přesvědčili, já jsem se jim dívala do tváří, protože jsem pak zaujala takovou pozici vpředu u sloupu, takže jsem viděla, jak se kdo tváří a viděla jsem, že oni opravdu to vnímali, protože mnozí to slyšeli poprvé, protože jsou noví, že jo, ty zastupitelé. A že opravdu to vnímali pozorně a že pochopili tu závažnost. Jinak pro vaši informaci, já jsem byl celá léta v zastupitelstvu 20-tisícového města a začínali jsme schůzi v 6:00 večer, to zastupitelstvo, a když jsme tam měli třeba 27 bodů, tak jsme končili taky ve 4 ráno. Takže to je běžná záležitost. A dělá se to z jednoho prostého důvodu, který řekla Lenka. Protože se na začátek dají diskutabilní, ale ne tak důležité body. A ty důležité, co se týče financí, rozpočtu a toho, dají třeba na 3:00, kdy už ty zastupitelé jsou totálně zničení, ten publikum tam není. Jo, takže tohle to všechno je plánovaný a předem připravovaný a je to na schvál. Jenže to, co jste říkala, paní Procházková, vy, tak to bylo od začátku, začátek byl svolaný na tu 2:00 ráno. Ne. Od 6:00 večer. To bylo dokonce, myslím, od odpoledních hodin, že oni jeli jako nějakou tu důležitou schůzi a měli tam mnoho bodů a my jsme na internetu sledovali, u kterého jsou bodu. Tohle měl být poslední bod. A my jsme sledovali, jak jsou daleko, abychom věděli, abychom tam zbytečně nebyli dřív. Ano. Zbytečně, že? Takže nakonec jsme to zvládli a musím vám říct, že to společenství mezi těma lidma, který tam vzniká, tak je krásný. Já jsem tak vděčná. My mezi náma, to společenství, ty lidi jsou z celé republiky a každý mluví, my to předem nedomlouváme, každý má úplnou svobodu. Takže některé věci se opakujou, ale zase je tam množství úhlu pohledu. Jasně, ano. Jo? A což potřebujou ty radní slyšet? Celý to spektrum, kdežto ta protistrana mluví fanaticky furt o tom samým. Je to sloup smíření a oni prostě si vymýšlej. No, tak to je všechno, co říkají. A nebo ten sochař říká, že to je, že ten Bendl by měl radost. No, dobře. To asi by plakal. O tomhle tom zasedání psali, že to bylo maratonské jednání zastupitelstva hlavního města Prahy. No, to je strašný.
Děkuju moc krát. Já jsem vám chtěl, paní Procházková, ještě nabídnout, kdybyste potřebovala něco udělat, nebo graficky plakát, nebo tohleto, tak když tak já bych vás mohl nějak kontaktovat na mail a můžu vám to udělat, to není problém. Dobře, já poprosím Vladimíra, aby vám poslal na mě mail. Jo, dobře, dobře. Jo. Já vám napíšu maila. Napište mi maila na tu adresu, já vám pošlu, ano. Dobře, děkuju moc krát, mějte se, nashledanou. Taky, děkuju. Tak tady máme telefon, ten se marně snažil dovolat posluchač, když bylo no, obsazeno, tak já teď mu SMS-ku. Hezký subtropický podvečer, moc vás zdravím oba dva. Jsem přesvědčen, že ti lidé, ale teď mu ten telefon a pak to přečtu. Dobře. Tak, dobrý podvečer, můžete hovořit. Dobrý podvečer, vážený pane kapele. U Belova přístroje je Pepec Podolí. Já vás poznám, Pepku. Dobrý večer. Také zdravím váženou paní spisovatelku Lenku Procházkovou. A měl by jsem takový dotaz, že do toho 17. listopadu máme ještě minimálně dvě významná historická data, a to je 21. srpen a 28. září. Napadlo mě, zdali ten milionový chlívek nebude chtít dělat si ještě nácviky na tyto termíny. Já vám předem děkuji za odpověď, já se odplížím poslouchat k počítači a ještě jednou moc a moc děkuju vám oběma za vynikající a skvělou práci, kterou děláte pro národ. Děkuji a přeji hezkou dobrou noc. Taky tak. Děkujeme. Tak. No tak samozřejmě je tady 21. to oni určitě budou zase nenávist dělat v ulicích. Já myslím, že nemá cenu se jim vystavovat, takže já udělám něco komorního v jazzové sekci pro lidi, kteří si chtějí popovídat. Nebudeme, to není hozená rukavice od nich, to prostě neberu on tak. On sám ten minář prohlásil, že další ta milion chvíli bude až toho 16. listopadu. Mimo jiné budeme tady mít 21. srpen, 28. září, 28. říjen. No. Mohli by eventuálně teď na Jana Husa a na teď hned. Nemůžeme všechny výročí pořád dokola, to by jsme ta, byli to, jako ne, úředníci. Oni to už ale oznámili, že to připravují na ten listopad. Tak teď se vrátím k té SMS. Takže ještě jednou hezký subtropický podvečer, moc vás zdravím oba dva. Jsem přesvědčen, že ti lidé, co hlasují proti všemu dobrému, národnímu a vlasteneckému, se naopak vůbec nestydí. To je na ten senát. Slyším to kolem sebe. Oni vidí pokrok v tom, že Česko se stane opět součástí velké říše, a to takové, která jim dá toužené prebendy. Pro ně je to dnes západ, stejně jako kdysi byla pro kolaboranty říše třetí. Držím palce, Oldřich z Prahy. Tak jestli chceš okomentovat názor pana Oldřicha? Je možný, že se nestydí, protože jak se na mě dívali v tom senátu, tak ty pohledy byly takové, jako že se na mě dívali jako na něco úplně exotického, co tam ještě nebylo, a když jsem mluvila, tak jsem viděla takový mrtvý ryby, ty oči, kromě ty jedné paní syna, a jistě tam bylo ještě těch 9, který hlasovali pro mě, ale já jsem zas tak detailně nemohla sledovat, když jsem četla text, nicméně celkově to bylo nepřátelské prostředí a mě to připomínalo skutečně tu kachlikárnu, kam jsem chodila na ty výslechy v těch 80. letech. A taky na Letnou mimochodem. Na Letnou taky, ano. A protože jsem to absolvovala bez ztráty květinky, jak se říká, protože jsem to zvládla, ty výsledky, tak to pro mě byla dobrá škola. Jo? Takže já se dovedu pohybovat v nepřátelském prostředí. A to je výhoda. Takže ta praxe nebyla úplně marná, no protože vím, že nikomu nevěř, neříkej nic sobě a tak dále, nemenuj. A tohle všechno mám v sobě zažitý, takže ale navíc jsem měla připravený ten projev, na který jsem byla pyšná a o kterém jsem věděla, že ho v noci rozešlu všem serverům,
s přátelenem a že druhý den ráno si ho lidi u snídaně přečíst. A teď jde jenom o toho tady přečíst a to přece zvládnu. Člověk si tak, já nevím, to má asi každý, že promlouvá k sobě, že si říká, tak teď tam půjdeš, hlavně nezakopni. Já jsem měla problémy, protože tam taky jsou samý schody všude. A já měla vysoký štekle, tak jsem si říkala, radši se připravím a budu čekat už pod těma schodama, abych pak v rozčilení nepřehlídla ty schody, jo, protože člověk musí myslet na všechno. A dojdu k tomu mikrofonu, půjdu z téhle strany, nebudu říkat vážení, protože mě nelezlo z pusy ani vážené paní senátorky, vážení paní, já jsem říkala, tohle já nejsem schopná říct. Takže jsem jenom řekla, děkuju za slovo, vážený senáte, a začala jsem mluvit. A žádný takový, jako vy jste. Osobní. Žádný osobní, ne, nejsou. No, takže jako já jsem nakonec, to byla moje zkouška, já jsem říkala synovi, hele, já celý život furt skládám maturitu, furt znova a znova. A on říkal, no tak to ale vždycky složíš, veď. Tak když jsem tam šla, zase jsem šla k maturitě. Akorát ten nožík to trochu pokazil. A když jsem odcházela, já jsem na něj zapomněla. A ten za mnou vyběh a říkal, paní Procházková, ten krásný nožík jste tady neobraceli. Takže ano, to taky se to ale, ten dotaz týkal i těch lidí, kteří nechtějí slyšet tu pravdu, co se sešli na té Letné, jo? Ty havloidi, ty sluníčkáři, kavárenští. Nechtějí slyšet, ale to je sebeobrana jejich. Oni, když ji nebudou slyšet, tak mají pocit, že ona neexistuje. Tohle já mám i v rodině, jo? Mezi sourozencema. Oni nechtějí vědět, jak to je. Oni to nechtějí vědět a vždycky jdou tou nejlehčí cestou. Tou nejlehčí cestou, ale co z toho mají? Ale oni si nedomýšlejí, co nás bude čekat. Ale oni, jim nejde o ten národ. Jim jde o ně. O jejich rodinu, nejbližší, a to je všechno. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Já zdravím pana Kapala a paní spisovatelku. Dobrý večer. A já bych jenom znal názor. Na Barandově dávají pořad, jmenuje se to Nebezpečné vztahy, a teď ráno jsem poslouchal, tam nějaký mladík přivedl mladou ženu do stavu těhotenství s tím, teda, že není otec, že si s ní nechce brát, a přišel tam maminka a řekla, takhle jsem tě nevychovala, hostíš se, najdeš si pořádnou práci, budeš se starat o rodinu a vezmi si, načeš mu odpovědě, a teď poslouchejte, co řekl, tohle se dělalo za komunistů. Jeden takový zajímavý postřeh, za 30 let, kam tahle ta mládej dospěla, a druhý pořád jsem poslouchal pana Adriána na Svobodném vysílači, a tam se mluvilo o mužství a kam se muži poděli a tak dále. Dříve si ženy vážili mužů, že se dokázali postarat a věděli, co mají dělat, a k názoru nějakým tam, že koule dneska předali muži ženám. Tak děkuji za názor a hezký večer. Děkujem. No, já jsem zrovna teď, jak jsme měli tu pauzu, tak jsem se Soňou dole v kuchyni seděla a říkala jsem jí, uvědom si, jaký to byly chlapy v té době, ty stavové, ty český pánové, nejenom, že byli vzdělaní, uměli jazyky a jezdit na koni, šermovat, tančit, všechno, cestovat, znalí byli, ale oni politicky přemýšleli, vymysleli teda tu konfederaci, pochopili, že pátá kolona v zemi je první na řadě, že s tou se musí vyrovnat hned. Rozhodli se, hodili je z okna a šli do války. No tak oni teda prohráli, ale dobře. To taky mohlo dopadnout jinak. To bylo otevřený, protože nás zradili Angličani, jako vždycky Francouzi, zradili nás Němci, protestanti. Tam byla zrada na všech, jako vždycky. O nás, bez nás se domluvili, že toho Falckýho nepodpoří, toho Friedricha, že teda si rozeberou jeho Falc, když on je český král teďko, takže ty pluky mu nedají. Ten jeho tchán anglický jako první, ten se na něj vykašlal, hlavně Ceruška, aby přežila. Proto padla Praha,
protože oni slíbili tomu Jakubovi, že ten král s tou manželkou a dvěma, třema dětma v té době, že budou bezpečně jako vyvázlí a jeli do Vroclavy, šo? Do Vratislavy. Spolu jich tam jelo asi 12 plně naloženou kozu. S ním jeli, ano. Ale nechali tam korunovační klenoty na pospas. Ty nestačili naložit. No zapomněl na ně, debil. Ano. No tak takovýho si zvolili, dělali chyby samozřejmě, ale měli málo na výběr, nemohli. A přitom ale vemte si jenom, nebo vem si jenom, že zpočátku ta bitva na té Bílé hoře se vyvíjela pro to stavovské vojsko dobře. No to bylo. Tak, to nebyla žádná velká bitva. Bylo to šarvátka. Ale vyvíjelo se to dobře. Chvilku, dokonce ten mladý Anhalt tam viděl, zaútočil a kdyby ho byli bývali podpořili, tak ti císařsti utekli. Bohužel byla tam... Nemá cenu brečet nad tou bitvou, protože bychom si museli rvát vlasy. Přesně tak. Ale chtěl jsem říct, ono ty chlapy, oni ty chlapy byli ještě později. Jistě, no, já jenom říkám, že jsme o tom mluvili. Tak proto. Vem si jenom, já neustále, teďka jsme měli výročí v květnu Heydrichiády, a já jsem si zase přečetl o tom nějaký materiál a říkal jsem, až na čurdu, všichni ti kluci, to byli mladí kluci, tam jeli s tím, že jedou na sebevražednou misi. A jeli. A jeli a s nadšením. A dokonce se přihlásili dobrovolně, protože cítili, že něco pro ten národ chtějí udělat. A podívejme se dneska. A tohle, ale ono to je... Petr Hampl o tom krásně mluví, proč to je. To je systémově dělaný, aby chlapi přestali být chlapi, no, a byli to takový mamánci, takový metrosexuálové, na který přijede nějaký migrant a zadupe na ně o hlavu menší a ten se z toho podělá a uteče. A jestliže tito, co tam na té Letné, co tam demonstrovali, tak mimo jiné demonstrovali taky pro piráty a ty jsou součástí toho bloku výtařského a ty je tady chtějí. To znamená, že oni demonstrovali tam v podstatě za to, aby tady těch pět těch muslimů a těch imigrantů bylo víc, těch černochů, a aby se děli tyhle ty věci. Ale to oni neví. A když jim to řekneš, tak ti nevěří. No. Oni neznají, je nádherný článek na několika serverech o tomhle tom, kde říkají, že to je vlastně obrovský lobbystický čin zahnat na jedno ohrazené místo v jednom městě lidi, který vůbec nerozumí politice. Přesně tak. Ano. A tři hodiny je tam ve stuje držet. No ano. Tak další telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, tady Honza z Wiesbadenu. Zdravím vás, pane Kapal, a váženou paní Procházkovou. Já jsem se kolikrát zajímal o Wallensteina. Ve škole nám říkali, že to byl geniální německý voják, generál, generalissimus, ale později jsem na jednom sympoziu slyšel, že to byl jakýsi Čech z Moravy a že to teda Němec nebyl. No a tak mě to začalo zajímat před 15 lety, no a dospěl jsem k tomu a taky jsem už o tom něco přečetl, že to byl vlastně jakýsi generál z Čech. Ale mě proč volám je, že bych rád slyšel od vážené paní Procházkové, kterou si, vy máte, pane Kapa, samý takový bezvadný návštěvník. Jo. A tak bych chtěl vědět, co se té dámě na tom Wallensteinovi nelíbí. No a budu poslouchat, přeji vám všechno nejlepší a zase nikdy neslyšenou. Děkujeme. Já vám to řeknu, já jsem se narodila v Olomouci. To je moje rodné město. A pan Wallenstein ve chvíli, kdy čeští stavové oslovili moravské stavy
aby jim pomohli už po tom svršení těch místodržících, aby jim pomohli v domobraně země, aby zemskou hotovost shromáždili, aby nedovolili z Rakouska průchod vojsk císařských, tak Valštejn udělal v Olomouci to, že nechal nastoupit ten svůj pluk a řekl, Čechům se nepřidáme, my podpoříme císaře. A ten jeho podplukovník zařval, to je ale vlastizrada, pane hrabě. A on se skočil z koně, ten druhý taky, a Valštejn vzal ten svůj rapír a probod ho, toho chlapa, tam na fleku na tom náměstí. A pak se otočil a říkal, ještě někdo chce říct svůj názor? A odjel do Vídně s tou pokladnou stavovskou. Ano, ukratý. Tehdy císař ji vrátil, že pochopil, že odsaď podsaď, že krást by se takhle o katě nemělo. Jo, dobrý, tomu neříkám jako k dobru, ale takže proto já nemám ráda Valštejna. A Valštejn, který, když se konala ta poprava, tak přihlížel z té věže, s tím slavatou, a já prostě, že ho zabili v Chebu, mě vůbec nevadí, tak asi. Ale ono to s tou smrtí bylo tak, že on si jasně, to... Jasně, on si to vykoledoval. Ale on na to čekal, no, protože on byl na poslední fázi syfilidy a trpěl neskutečnýma bolestma a říkal tomu svýmu doktoru, kdybych nebyl vojevůdce a šlechtic, tak bych se snad něco, já bych se otrávil, ale já bych měl zemřít v botách. Tak jo, to se mu povedlo. Takže taky mi vadí ten jeho palác v Praze, na to padlo 100 domů. On prostě koupil pozemek, splanýroval 100 domů, aby si tam postavil ten palác s těma stájema, já to baroko nesnáším, mně to připadá jako styl imperátora vítězného. Hudba je něco jiného, ale ta architektura... Mě se ale líbí. No, mě ne, já to nemám ráda. Já když vejdu do barokního kostela, vidím tam to boží oko, tak si připadám jak mravenec a rychle odcházím. Zatímco když vejdu do gotiky, tak jsem v lese. A navíc ty gotické chrámy, to jsou sepnutý dlaně k modlitbě, kdežto baroko je opravdu vítězný styl imperátora, direktivní. No, ale každý máme svoji... Něco jiného je venkovský baroko, šo, to český. Já mám dobrý baroka rád. No. Tak, vemu tady SMS-ku. Krásný večer, pane Kapal, paní Procházková. Právě jsem přišel z Dení, slyšel jsem jen části, ale jsou úžasné. Paní Venko, miluji vás. Jiří Neuberg. PS, tu se rozpustit celý den ve služebním voze bez klimatizace. Hmm. Na Bílé hoře bych vyjel s mladým Anhaltem, vidíte? No já vím, já vím. To bylo nádherný, tomu se říkala karakoláš, jo? To bylo, že jako jezdci jenom a na pistole šli. A bez rozkazu. Takhle, on vedl a říkal, ten Kristián, a říkal, pánové, za mnou a nikdo nevystřelí dřív než já. A jeli a do toho SK, že jo, a jednu chvíli se zastavil a vystřelil. A pak to jenom, že z obou stran bohužel je nepodpořili pěchota, ty další. Pěchota, no, kdyby tam přišla, tak to vyhráli. On sám chudák byl raněný, ale oni ho jako šlechtice samozřejmě vykoupili. No. Jinak tam prosím, na té Bílé hoře, opravdu, já jsem četl o tom i vojenské ty analýzy, on tam jel s tou jízdou, rozvrátil ten šik, a kdyby tam za ním ten druhej, teď si nevzpomínám na jméno, poslal pěchotu, tak tam nepřátelská pěchota by je nezavřela. A ta pisa no, protože to oprava. Nebylo koordinované. Nebylo vůbec, to nebylo. Zaprvé byla mlha od rána. Neměli tam zásoby, protože ten král obědval na hradě. Oni tak totiž nečekali, že se ta bitva vůbec strhne. Já vím, ale byl informovaný ten Falcký, a měl tam připravit a nepřipravil jim zázemí, takže oni šli po nočním pochodu rovnou do válk, což je hrozný. Že? A další chyba byla, protože tam je ten litovecký potok a když nastupovali ty císařští a ta katolická liga, tak museli projít přes lávku, přes ten potok. A výzvědníci těch našich stavů říkali, a oni teď přecházejí přes ten potok a Matyáš Turn
Říkal, no tam jsou jak v hrdlu lahve. A Hohenlohe říkal, no ale pane hrabě, nebudeme krást svá vítězství, nechme nepřítele, ať se v pořádku sešikuje, ať zaujme formace. No tak kdyby je přepadli rovnou tam... Jistě tam bylo moc no, chyb, no. Ale moc chyb, ale nesmíme jim to vyčítat, musíme to brát z vyššího hlediska. Ale z té doby... Já jim vyčítám jednu věc. Oni neměli co nechat vyplundrovat Prahu. Oni měli... Protože nepřítel zůstal na Bílý hoře celou noc, až do rána. A oni vjeli do Prahy a začali pakovat krále a odvážet krále, ale... místo aby začali udělat hradby, plán obrany. Ano, a tam byly hradby Pražané, neporušený hradby. A Pražané se chystali bránit Prahu ano, na hradbách. Ano. A tyhle ti vojáci, co se utekli, oni byli v šoku nějakým. Tak utekli a nechali je tam. Ano. To bylo nějaký některý dny jsou... Já nejsem teda moc pověrčivá, ale existuje něco takového, že to byl opravdu černý den a všechno, co řekli a dělali, bylo špatně. Špatně, ano, všechno to bylo. A teď tam navíc jezdil ten šílenec papežanský kněz, no, který držel obraz Bohorodičky, který vypíchal oči a říkal, tohle provedli, podívejte. A vždycky, když ta bitva kolísala, tak on na koni držel ten obraz. A Poláci, který byli samozřejmě na jejich straně, čili císaře, ty byly nejhorší, protože to byly takový ty divoký jezdci, který uzdu v zubech a meče v obou rukou. V jedný dýku, a těch se báli i Maďaři. Takže tam, jako když nasadili Poláky, tak průšvih. Další otázka. Dobrý večer, zdravím srdečně paní Procházkovou. Taky nerozumím tomu, proč současná, řekněme, vzdělaná mládež nechce poslouchat věci tak, jak se mají. Zvláštní? Co říkáte tomu, že například pan Svěrák, no, se takto angažuje? To opravdu i tito lidé nechápou, že se v podstatě řítí do opravdové eurounijní totality? Mějte se hezky, Marianka, ze Severní Moravy. Jo, a rybičku mám u klíčů rovněž. No, pan Svěrák. Já nerada bych mluvila de facto o kolegovi, ale co on má za sebou, kromě pěkných filmů některých a děl. Z krásný scénáře. Ano. Krásný texty písním, například Kde je dům holubí, to napsal text on. No dobře, dejme tomu. Já no to si není, myslím, dejme ne... tomu, to já mám vodně, já jsem si udělal kvůli tomu rozhovor. To ti... Jo? No jistě. Dobře. Tak ne kvůli tomu, ale jo, on tam byl v anonimitě. No to je totiž písnička, kterou milovala moje babička. No já ji taky miluju. Ale ona ji hrozně milovala a ona, když měla pohřeb, tak my jsme jí to hráli. Takže já vždycky, když to slyším, tak myslím na svoji babičku, že dobře, ona se... jako transponovala do té dívky a představovala si svůj život nějaký jiný, než byl ve skutečnosti. Ne, ale tak to, jak o tom já nechci mu upírat žádný dílo. Dílo je v pořádku. Ale umělec, takhle, herec nemusí mít charakter. Herec musí mít charisma a talent, ale spisovatel, a to on taky je, musí mít charakter, když tomu národu chce něco říkat. To je můj názor. A oni právě asi si myslí, že ta totalita totalitou není, kterou na nás chtějí. A on si vůbec neuvědomí a nechce si uvědomit tito lidé to, co nás čeká. Podívejme se na Anglii, na Francii, na Německo. Oni to zkrátka nechtějí vidět. Taky pan Svěrák je starší generace než jsme my. A on je, já si pamatuju po tom listopadu v tom před těmi 30 lety, jak tyhle ty lidi v tomhle věku a Vaculík a tyhle. A já jsem pak začala zjišťovat, že je všechno jinak. Jo? Už když šla o katedrálu, tak jsem začala bojovat a chodila jsem za nima a říkala jsem, pánové, prosím vás, pojďte mi pomoct. A oni říkali, my jsme vyhráli, jaký pomoc, všechno. A já jsem říkala, ne, my jsme nevyhráli, ta bitva teprve začíná. A oni ale to nechtěli přiznat, že ta bitva teprve začíná, protože už byli unavení a chtěli umřít jako vítězové. A to je ten jejich motiv. A to je i ten Svěrák. Oni chtějí umřít jako vítězové. A i kdyby si to měli nalhávat. I kdyby byli na vítězové na špatné straně. Máme tady Pepu ze severu. Pepu, dobrý večer. Dobrý večer.
dobrý večer, vážený pane Kapale. Ahoj, ahoj, Papo. Ahoj, zdravím váženýho hosta a bojovníci. Chci poděkovat za krásné historické fakta v dnešním pořadu. Chci poděkovat taky Lence za trošku rozrušení v Senátu od toho Vobědaji. A chci ještě tak nějak říct, že opravdu já se s tím setkávám hodně takhle v dnešní době s těma lidma, že oni tu pravdu prostě, když jim odkazujete fakta, odkazujete jim stránky, to oni to nechtějí. Oni to nechtějí a nebudou o tom slyšet a prostě je člověk ne. Oni, já vždycky říkám, oni snad, kdyby přišli na tu pravdu, tak se jim zhroutí celý svět. Hmm. Myslím, no, to je sebeobrana prostě, od nich. No, kdyby to nepobrali. A včera ještě právě volal pán, že má syna, který je taky vysokoškolák a že to prostě si nerozumějí v tomhle tom. Tak bych chtěl utěšit, že já to mám zase naopak, že zase já mám rodiče, že moje rodiče prostě nechtějí taky slyšet tu pravdu. No, takže no, to je v různých generacích prostě, se tenhle to ovlivnění. To je napříč, Pepo, generacemi, ono se to nedá jako... Je to napříč, no. Je to napříč, ano. Je to napříč, no. A ještě bych řekl, že to je hodně tou inkluzí, že jak začala v roce 13 inkluze, že prostě přestala... Tím se to zhoršuje, no. A političnost v těch školách, jako, jo, že tím se zrušila úplně a od té doby jim to tam tlačejí do těch... nešťastných hlaviček. Ale nejenom u dětem, ale i učitelům, jak jsme se bavili včera s paní učitelkou Kanigemovou, že? Ano. Pepo, díky za zavolání. Taky děkuju moc. Ahoj. Mějte si ahoj a pozdravuji Zabelku. Ahoj, dobrou. Pozdravuji Vládina. Ahoj. Dobrou. Dobrou. Tak já tady mám ještě, nemám tady, ale on volal, takže prosím posluchače, který se snažil dovolat přes obsazený telefon, aby ještě zavolal, protože budeme pomalu končit, tak aby to ještě stihnul. Lenko, ono to je, v mnoha rodinách jsou mezigenerační spory. Rodiče mnohdy, protože mají zkušenosti a mají zažitý minulý režim, mají možnost srovnání, a na druhou straně jsou děti, kteří to srovnání nemají. A jsou tam potom takovýto rozepře. Já vždycky tvrdím jednu věc. Nejlepší jsou, dohady nemají smysl. Nejlepší jsou příklady. Hmatatelný příklady. A vyprávění. Ale když mají pravdu, ty to znáš taky, když ti děti nechtějí, tak s nima nehne nikdo. No, já jsem měla štěstí, já to říkám nesadaně na krásné dětství. Výchovu od babičky, že rodiče byli strašně mladí, tak mě nechali u babičky do 5 let, ale pak teda jsem pochopila, že mám tatínka taky a že zajímavý. Takže já jsem to měla nepřerušený, úžasný až do toho roku 68, že pak teda přišel průšvih, ale... už to bylo hotové, to dítě už bylo jakoby dozrálý, v 17 už tehdy jsme byli dospělí lidi, v podstatě to se nedá srovnávat dneska. No a všechno další už jsem si teda jako šla sama po té cestě, ale už jsem byla ovlivněná tím vším a měla jsem to jasný. A to dneska ty lidi se hledají, ztráta identity, oni neví ani, jestli je to ženská nebo chlap, na to, aby věděli, jestli je vlastenec nebo kolaborant, to oni si nepřipouštějí vůbec. No ono no. Taky, oni si myslí, že jsou vlastenci, ale Radula Gajda, taková rozporuplná osobnost české historie, tak myslím si, že on založil sice pronacistickou vlajku, ale na druhou stranu si potom uvědomil, že vlastně škodí. On jako bojovník z první světové války, slavný legionář a v podstatě vůdce jednoho oddílu legionářů ruskej, tak zase na druhou stranu potajmu pomáhal těm parašutistům a pomáhal těm perzekovaným, aby utekli a schovali se a orodoval za ně. Takže ten to rozpoznal, ale dneska ti lidé jsou roztříštění, ti mladí.
Oni nevědí a oni si myslí, že tou demonstrací jsou vlastenci, protože nechtějí estébáckýho Slováka. No, já ho taky nechci. Oni jsou hrozně mělký. Tehdy to byla hluboká voda. Jo, ale tyhle ty lidi žijou na té mělčině a oni neví, co je přesně a je to jedno. A hrozně je to povrchní. Je to povrchní, samozřejmě jsou výjimky. Ty byly vždycky a na ty my musíme sázet na ty výjimky, protože vždycky v Čechách to byla hrstka lidí, která začala nějaký odboj, si veme to národní obrození, ze začátku jich bylo, co by se vešlo pod plachtu jednoho vozu. Ano. A to v podstatě trošku většího vozu jsme do dneška. Byli vysmívaný, stejně jako se vysmívají nám, tak vysmívali se národním buditelům. No. Já jsem potom měl velký cyklus, tak jsem tam popisoval. A pohrdali. Pohrdali, ano, pohrdali, vysmívali se. No a potom oni vydrželi. A potom se to otočilo a ten, kdo se nestal obrozencem, tak ho společnost, i ta lepší společnost potom nevzala, i ty vysočí měšťani najednou byli, protože se to zase nosilo. Nejdřív se nosilo to, tak to vyznávali, já si pamatuju, a pak se nosilo něco jiného, tak se otočili. To znáš určitě po listopadu, jak najednou jsem měla tolik kamarádů, lidi, který jsem předtím vůbec neznala, nebo znala, ale který, když mě viděli, tak přišli na chodník, najednou přišli a beze studu navázali na to, že jsme se znali na gymnáziu. Ano, to se každému z nás. To se takhle furt opakuje a člověk musí být otrlej proti tomu a brát to jako folklor, trošku s nadhledem, bez nějaký osobní nenávist. To nemá cenu hlavně pěstovat nenávist. No, je to... Já můžu pohrdat tím svěrákem, jak se chová. Je mi líto, že zahodil celoživotní práci tímhletím. Je mi ho líto, trochu jim pohrdám, protože si myslím, že není dementní, že to nezhodnotí. A toho jmenuju zástupně, to nechci osobně proti němu. To, jo, zástupně. Těmhletím lidem, kteří ale já už... Já s ním pohrdám taky, to jsem si ho vážil. Jak jsem říkal, já jsem s ním dělal několik rozhovorů ještě v době, kdy jsem si ho vážil, ale teď bych s ním rozhovor nedělal. Takže, vážení přátelé, to byla dnešní povídání s paní spisovatelkou Lenkou Procházkovou. Lenko, díky, že jsi si na nás udělala čas i v tomhletom příšerném vedru. No, bylo to moc příjemné, tady jsme se vykoupali v bazénku a je tady krásně. Děkuji všem za pozornost a těším se na další pořad. My se zase ozveme. Díky. Takže vážení přátelé, my si dáme teď na závěr Ivana Mládka a sousedovi Stoníčka, protože my jsme se teďka bavili o těch sousedských vztazích. No tak nám to pan Mládek vysvětlí. Jo, jo. Já se s vámi loučím a přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí a ze studia Beta vám přeji dobrou noc. Dobrou noc.